Jaká nádherná chvíle. Až příliš nádherná na moje emoce. Moudrý král Šalamoun řekl v knize Kazatel, že dvou je lépe než jednomu. Když jeden padne, ten druhý ho pozvedne. A když dva ležeti budou, zahřejí se. Manželství není ale pouze krok dobrého rozhodnutí. Je to krok lásky. Skutečná láska je, když se vydáte tomu druhému na celý život. Celým svým srdcem.